makes you larger and one pill makes you small. Něco ti tam hraje, Froste? Něco ti tam hraje. A zdraví, pane generále! Já vás vítám na 10. jubilejním ročníku. Ty jo, vidíš to, já jsem plukovník. Na to tvůj muž pak dostane 10 kliků. Nebo jakou máš barvu? Zelenou? No. Ne, to jsem ještě neměl. Mám novise. Dneska jsem měl všechny barvy kromě zelený. A růžový ještě. Seržante, pojďte se, 19 minut před koncem a tady to vypadá jak v prasečáku. Myslíte si, že tamhle to je bezpečný? Co ta brána, jak to, že nestojí? Máte 18 minut, nebudu vás zdržovat, ale jestli to nebude, tak to tady bude lítat, ale poprej. A vy tam nekoukejte, neskejte se a makejte, nebo budete klikovat. Rozkaz, pane. To bylo dobrý. Generále, tyhle, podívej se, tyhle, co to je? Takovýhle myši jsme tady neměli. Makaj trošku. To je, abych jim pomoct, jsi tím pověřený. No, ale ty jsi nadřazený Mírovi, takže když to Míra posere, tak ten dostane CRS od Sermyho a ty dostaneš CRS od Evy. Žádná hitparáda! Tady ta konstrukce neobstála při jednoduchým testu. Teď máte další půl hodinu na to, abyste to vymazlili. Přijdeme s generálama za další půl hodinu. Nikoho. No v piče, ne? Way down deep, but my spirit will rise to you. Yeah. And I love you, baby. 7, 8, 9 a půl, 9, 10. A příště, až budete vyvolávat někoho, jenom protože ho nemůžete najít, tak si vzpomeňte na tohleto, jo? Rozchod, žádný debaty. But you don't. 15, 16, 17, 18, 19, 20, finish. A jdi do prdele. Tak ještě 3 kliky. Pojď. 3 kliky. Na drzost. Kliky prostě. Na drzost. Dávám ti novou možnost, to víc otočit to maso. Postavit tam. Hele, vyčkej, 5 minut dostaneš, když tak nějakýho inženýra, běž.
to líto, ale musíme jít na bránu. To jsem zvědavý, že to tady zvládne. Já klidně jdu, přenechávám generálu Kořenovi. Generál Timmy. Nastoupit, prosím. Myslím si, že toto je ta pravá chvíle udělat si krásný, bohužel dostal se do čas. Podívej se na to, jak mám úplně výborný pivo. A všimáš se za tou kamerou, jak je studený a mokrý. No jo. Jako třeba vůbec to tady není, ale u mě si třeba získává takový osobní hodnocení jako takového hrdiny. Míra by mohl vyhrát takovýto neoficiální ocenění Top Sleeper, že prospal největší dobu a
Začneme Alkoholik Awardem, což je ocenění, kdo vychlastal jakoby nejvíc drinků a získává za to hlavní cenu, což je Vasa Kozla, a to je Myška. Já tady ale vůbec nejsem. Beer Combat Winner, což si myslím, že bezkonkurenčně nejen co se týče super beer combatu, ale i normálního kombatu, tak Cermi to vyhrál, protože má plus 4 body, má nejvíc skoků. Já si nesouhlasím, ty byl lepší. Super Beer Combat Award, což je ocenění, který získá každý, kdo se zúčastní Super Beer Combatu. Cermi, Jimmy, Cliff a Jacob. Když to u nás stálo s Jacobem trošku za prd, nebylo to tak hodně dobrý jako u Cermiho. Do nás to šlo sice dovnitř, nešlo to ven, ale už to bylo zase rychlejší jako. Super Beer Combat, to jsem rád. Potom tady máme Best Looking Soldier a myslím si, že se z toho stala taková politická propaganda, nebo jak tam říct, asi se to zvrhlo, asi už to příště dělat nebude. Zase jsem to vyhrál já. Z mého pohledu jediný člověk, který dokázal vydržet v tom svým army oblečení, v tom želvým krunýři prostě 12 hodin během toho největšího vedra. Už jenom tohle si zaslouží opravdu skvělý ocení. Tleskáme, hoši! No a druhý byl samozřejmě Cermi. To nevím proč, já to sundal hned, jako. No a třetí kořen náš sniper. Když battle může být jedno a jedině jedna. Tak, pak tady máme kariéristu. Jestli někdo nevíte, kdo to je kariérista, tak je to ten člověk, který sem přijde a s nějakou hodností a o nějaký hodnosti postoupí. A o kolik hodností postoupí, kdo největší skok, byl to Křížák a Píťa. Tak co se týče non-stop drinkerů, tak jsme se snad úspěšně ohlídali Myška, Jimmy, Marcello a Šová. Tyhle 4 lidi mají každý z nich svůj speciální úkol napsat report o tyhle 24 hodin. Tak a poslední ocenění je Beer Girl Award, což je žena, která vychlastá nejvíc piva. A letos Michel. Ultimate Battle of Laboň Winner a Supreme Commander počítá se úplně do toho. Já si myslím, že to je tohle ten člověk. Ale je tuhej. Možná jiné než pan náš nejvyšší důstojník, velitel to vyhrál podruhé. Jako vy tu věcnou cenu předáte později, ale... Ne, nevím. Když jsme 10 let balancovali, tak přínos kořena, který tamhle spí, je vždycky technical support. Bez traktoru by to tady prostě nešlo. My nejsme. Těch 10 let se Želo a makalo a makalo se úplně v jiný hladině, kterou možná nikdo ani nevidí. Můžete to vidět na zlepšení systému vodování pivek. Za 10 let byl jediný člověk, který se staral kompletně o všechno. Webová propagace, veškerý prostě propagace mezi lidma, technický support, ať to jsou kabely nebo cokoliv jiného prostě. Nikdo z nás neudělal víc práce. Neudělal. Je to americké ocenění, to znamená... Když tam někoho pozvat. Samozřejmě každý než odjede, ještě tu krabičku podepíše, protože to je... A podíváte to a dovolíte. Je nějaký hlavní vítěz, ne dneska?
Tady nejvyšší komandr Cermy, který se ládne, to tam musí přebral. Tady to předává takový, ale si to může zrámovat. Dodám i předchozí ročník. Tam jste měl do sbírky, když vidím, jaký tak to sází se jedno za druhým. A hlavní cena. A historii, díky. Dáme rozpor. Tak já vám všem děkuju, můžete se rozejít, ale můžete zůstat a být. – 19 minut před koncem a tady to vypadá jak v prasečáku. Co to je tohleto? Myslíte si, že tamhle to je bezpečný? Teďka nástup, ostatní mají volno. Pod důstojníci se směl obdíl. Ondro, já nejsem žádný specialista přes spodňáky, ale kouká to úplně vedle. Já si myslím, holky, že vám to bude slušet. Berte s rezervou. Pozor, vyletí ptáček! A odkud? Myslím si, že toto je ta pravá chvíle udělat si krásný, bohužel dostal si rozkaz. Right corner is Picard Onward. In the love of the Onward Studio. And it